večer. Dobrý večer. Děkujem. Přátelé, prosím vás, čistě takový organizační dotaz. Dostali se k vám losovací tikety? Máte? Výborně. Já bych to zatím radši ještě nerozjížděl. Ale já bych se toho nebál. Prosím pěkně, ukažte, kdo máte losovací tikety. Zvedněte nad hlavu. Výborně, můžete spustit, takže můžeme začít losovat. Přátelé, je pro vás totiž připravena z brusu nová zábavná soutěžní hra, loterie, kterou jsme nazvali Česká kradinka. Když na to zatím nemáme ještě žádný povolení a žádný peníze do začátku, to je... Ale peníze, no, tak si půjčíme od banky, to není problém. Banka bude chtít záruky. No tak dáme třeba Karlštejn, no. Nebo jinou budovu dá za nás Ministerstvo kultury do záruky, no. A kdybychom eventuálně, nedej bože, ty prachy prošustrovali, no tak zbourá kvůli tomu někdo Karlštejn, no. No to ne, no maximálně odvolají z funkce nějakého náměstka. No, a ten nám může být ukradený. Takže se připravte, začneme losovat. Ale vás určitě ještě předtím zajímá, o co se vlastně dneska hraje. Milionové výhry s pohádkovými cenami. Jsou připraveny zvláštní prémie, bonus kradinky, dále pak Terno, Tambo, Mambo, Rambo, jackpot i jacknut. Ale vás asi taky zajímá, o jakou finanční částku se vlastně hraje. Samozřejmě prozradíme, ale nepamatuju si to, poprosím některou naši asistentku, aby přinesla technické pomůcky. Já mám totiž špatnou paměť na čísla, víte? Takže takhle to dám okamžitě dohromady. 3 miliony, tak to je jasný. Takže, přátelé, 3 miliony. Pak vidím 2 jedničky. To ne, znamená... ne, dvojky. Tohle to, že jsou... Dvojky. Možná tomu nerozumím, ale to se mi nezdá teda. Kontroloval to vůbec někdo? Uvedená čísla jsou platná. Aha, takže dobře, takže 3 miliony 220 tisíc korun, přátelé. No a to už je slušná sumička, co říkáte, co? Že nám na to asi ten Karlštejn nedají. Ale co nedají, dali do frcu jiný baráky, dají i Karlštejn. Takže rozjedeme losování a budeme se těšit, kdo z vás dneska vyhraje. Děvčata, roztočte kolo osudí, tak, jsou tam míčky, všechno je chvíle napětí, kolo se točí, kdo z vás asi vyhraje. Tak. A už je to tady. Máme první číslo, ukážeme na kameru. Číslo 53. Prosím pěkně, prohlédněte si ty, kdo má číslo. Nemusíte někam chodit, jenom se ukázat, zvednout. Máte, ukažte 53. Máte. Výborně. Výborně, gratulujeme. Gratulujeme, slečno. Takže vy jste první, kdo dneska vypadává ze hry. A takových nás, vás dneska bude 10, víte? Šťastných 10. No jo, moment, ale co s těma ostatníma, co nevypadnou? No co nevypadnou? Ty mají štěstí, postupují do dalšího kola bezplatně. Ty, co vypadnou, si budou muset znova do druhého kola koupit tikety a čekat, jestli zase vypadnou, anebo nevypadnou, no. Zvláštní hrací systém. No. A kdo může vyhrát? To nevím. Já akorát vím, že my dva nemůžeme prohrát prostě, no. No proto jsem to právě nechtěl rozjíždět, ještě nemáme doladěný ten hrací systém. No ale ta loterie běží, to už se nedá zastavit teďka. Ježišmarja, ale ty lidi musí mít naději, že vyhrajou. Na to jsou všechny ty loterie postavený. To musí mít naději, musíme taky ukázat šťastného výherce. Toho hajzla. Toho kreténa, jo, který měl to štěstí a oni ne, aby mu mohli závidět, protože to je bude motivovat. Rozumíš, protože závist je typicky česká motivace. Tak to musí být, jinak do toho nejdu. Dobře, tak zpět, uděláme to jinak, Jakoby jsem nic neřekl, v hracím řádu jsme našli takovou maličkou trhlinku. No, trhlina jak vrata. To se někdy v těch loteriích stává, uděláme to jinak. Přátelé, vyhrát v České kradince může tedy každý z vás, kdo se dovolá na naše telefonní číslo 0609 222 333 222, jo? Může volat a správně odpoví na hádanku České kradinky, jo? Můžete volat, kdo má zájem? Cena hovoru je 15 korun za 15 sekund.
Nekupte to za ty peníze, no tak... Tak to ne. Já nikomu do chrtánu spát peníze nebudu. Jak to? Ukáž, jaké je to číslo, to schválně zkusím. No sám tam budeš volat. 06 09 22 33 322, tak. Dobrý den. U telefonu je Karel Šíp. Pokud chcete vyhrát v České kradince, musíte správně odpovědět na naši hádanku, ale po zaznění zvukového signálu. Otázka zní, jak se jmenuje známý český herec, komik a clown původem z Valašska. Řekněte jeho jméno. Bolek Polívka. Ale až po zaznění zvukového signálu. Ještě vám napovím, že jeho jméno je zároveň tekutý pokrm, jako například Držková, která vám jeho tvář zvlášť dobře připomene. Ale teď to vím, Bolek Polívka, tak už zapněte sakra ten signál, teď takhle jsem už protelefonoval spoustu peněz. A o to nám právě jde. Píp, Bolek Polívka! 120 korun si právě prokecal. To si prokecal ty, za moje peníze. To je podvod. No podvod, ale legalizovaný podvod. Tě nikdo nenutil, sám si se do toho hrnul, sám si chtěl volat, dobrovolně. Tak to teda ne, já se takhle okrádat nenechám, já to budu reklamovat. Jak to bylo? 06 09 22 33 222, počkej. No a co? Ó, jsem smyslná a náruživá. Ó, jestli pak uhodneš kocourku, co se mi nejvíc líbí. Polívka! Polívka! Dej to sem, prosím tě. Jak slyšíš, tak teďka už to na té lince kasíruje někdo jiný. No. Protože takových kabrňáků už je dneska hodně, který z vás umějí šikovně vytáhnout peníze. Přátelé, ale jak jste si sami povšimli, my proto žádný extra vlohy nemáme. My jsme rádi, když tu a tam něco vyrazíme ze sponzoru. Když tu a tam získáme sponzory pro ušlechtilou myšlenku, si chtěl říct jistě. V tomto případě srdečně vítáme zástupce Multiservisu, pokud tady jsou. Ano, vítáme srdečně firmu Multiservis. Ano. Co to je? To je nějaký povědomý, Multiservis. Multiservis, to bys měl znát, ne? Multi, to je ještě něčeho víc. Takže víc služeb, ne? Několikanásobně víc služeb. No, to těch takových slov je víc. Třeba multikára. A to není zrovna správný příklad. Multimilionář třeba. Jo, to je člověk, který má několikanásobně víc... Starostí. No to taky, no. Ale peněz jsem chtěl říct, ale to nevadí. Takže vítáme Multiservis, ale pozor, vítáme i vás všechny ostatní, i když jste nedali dneska do veřejnoprávní kasičky ani floka. Nicméně vy všichni bez rozdílu tady teďka budete muset podstoupit takovou už tradiční zatěžkávací zkoušku, naše zpívání. Zbláznil jsem se na to, tata. Zdála se tak nevinná. Vlasy měla do blonďata, což je moje slabina. S odvahou a nepokrytě oznámil jsem, lásko, chci tě. Cíli blízek, mám ale smůlu z pekla, s úsměvem totiž řekla, za peníze. Totální zatmění hlavy, dělají peníze. Závratné úspěchy slaví, kdo má peníze. Je to jak uštknutí zmije, chudáci, co zbláznili je. Peníze. Totální zatmění hlavy, dělají peníze. Závratné úspěchy slaví, kdo má peníze. Koupit daj se, ba i vraždy, má je někdo, chce je každý. Peníze.
jménem Burešová. Tvářila se nevinně a jak byla tuším z Benešova. Krásná v rouše Evině, řekl jsem jí, moje budeš, miluju tě víc než Bureš. Ten tvůj řízek srdce mi puká žalem, řekla, je starej, ale má peníze. Totální zatmění hlavy, dělaj peníze. Závratné úspěchy slaví, kdo má peníze. Je to jak uštknutí zmije, chudáci, co zbláznili je peníze. Totální zatmění hlavy, dělaj peníze. Závratné úspěchy slaví, kdo má peníze. Při pohledu jednostranem, snad za tenhle song dostanem peníze. Při pohledu jednostranem, snad za tenhle song dostanem. No já doufám, že dostanem pro Boha aspoň nějaký peníze. Názvy některých hudebních skupin jsou natolik záhadné, že nedokážou vysvětlit ani jejich členové těch skupin. Člověk se marně snaží najít souvislost mezi tím, co skupina hraje a jak se jmenuje. Například Vanastovy věci. Fajn. Ale já se ptám, kdo je to ten Vanasta a o jaký věci se jedná? No. No, tak ono se to asi nedá brát úplně takhle doslova, i když něco na tom asi je, že jo. Uvedu jiný příklad, třeba Benjo Band Ivana Mládka. Takhle by to asi nějak, si myslím, mělo vypadat. Protože člověk už z názvu ví, že nenarazí na heavy metal dlouhovlasých mladíků, nýbrž na Dixieland plešatých dětků, no. Tak by to mělo být. Správně, a proto jsem se původně právem domníval, že naši dnešní hosté jsou z Číny a štěkají. Skupina Žlutý pes. Žlutý pes. Na něj tak to vždycky bylo a tak to za...
teď mi to, prosím vás, laskavě vysvětlete. Pro boha, proč zrovna žlutý pes? No, je to hrozně jednoduchý, ten název před lety vymyslel Ivan Hlas, ale měl u toho zimnici, žlutou. Aha. No tak, vysílací čas je poměrně drahý, takže se nebudeme zbytečně vykecávat. Já se vás radši spíš zeptám, jak se vám tady líbí, jak jste tady spokojený, máte nějaký přání? No, nám se tady poprvé moc nelíbí, protože my jsme byli jako zvyklí na ty různé zákazy, aha, cenzura, drtilo nás to, ale byla to inspirace, dneska nic, dneska se tady všechno smí. Aha, zákazy v televizi vám chybějí. No tak pokud nějaký zákazy jsou, tak já o nich nevím. A nenašel by se, já nevím, zákaz kouření nebo něco takového? Ne, můžete si klidně zapálit, teda jenom upozorňuji, že jsou tady u stropu přimontovaný požární hlásiče. Ty hlásiče mají v sobě takový čidla, který reagují i na nikotín. A na nikotín říkáš. No. A co by řekli ty čidla tomuhle? Co to je? My tomu říkáme konopí. Marihuána. Jo. Marihuána, no tak klidně si zapalte, no. Akorát, že místo hasičů možná přijde kriminálka. No je klid, aj klid, no. Ale aby se to netlouklo se zákazem propagace kouření, já to uvedu na pravou míru. Vážení přátelé, teď si tedy vyslechnete písničku Sametová a když si pozorně prohlídnete tváře hudebníků, pochopíte, že kouření skutečně škodí zdraví. Žlutý pes! Vzpomínám, když tehdy před léty začaly lítat rakety. Zdál se to bejt docela dobrý nápad. Saxofony hrály umile, frčeli švédský košile a někdo se mohl docela dobře flákat. Když tam stál rohatej u školy, my neměli podepsaný úkoly. Už tenkrát rozhazoval svoje sítě. Poučen z předchozích nezdarů sestrojil elektrickou kytaru. Rock'n'roll byl zrovna narozený dítě. Vzpomínáš taky z tu žila a nedělej, že jsi jiná. Taková malá pilná včela, taková celá sametová. Přišel čas a jako náhoda byla tu pichbítová pohoda. Kytičky a úsměvy sekretárok. Sousedovi z baby Milena je celá blbá zloba Dylena, ale to nevadí, já mám taky nárok. Starý, mladý nebo pitomý, mlátili do toho jako my, hlavu plnou Londýna nad Temží. A starý, dobrý satanák, hraje u nás v hospodě Mariáš. Pazoura se mu trupama jenom hemží. Vzpomínáš, už je to jinak, a jde z toho na mě zima. Ty jsi holka tehda byla taková celá sametová. A do toho tenhle Gorbačov, co ho znal celý Dlabačov, kopita měl jako z Arizony. Přišel a zase odešel a nikdo se kvůli tomu nevěšel. A po něm tu zbyly samý volný zóny. Vzpomínáš, jak jsi se měla, když jsi nic nevěděla, by
Onem. Co je to za pořádek? Netoč to tady, slyšíš? Nemíř na mě. Co je to tady za člověka? Co je? Občanský průkaz. Cože? Co je to nemám? Nekecal, nemá ho. Jdeme na mě pozor. Haló. Občanský průkaz. Nemám. No tak ježiš, ty sukně jsou takový. Nejde to vždycky, no, běž, pokračuj. Nevíte, v čem je problém? Dneska nám z těch mladých málo kdo chce pracovat u policie. Ale někdo to přeci dělat, co? Musí, správně. No, naštěstí víme, kde je chyba. Víte, mládež totiž potřebuje napřed vidět ty správné vzory. Ve filmu, v televizi, na ministerstvu. Tam nikde zatím žádný nejsou. Víte? Rozumíte, český policajt, který by byl pro ty kluky idolem, se kterým by se mohli stotožnit, takovej tady hol zatím zkrátka chybí. Víte, takový mužný, silný, chytrý. Co je tak na mě ještě takovýho? Přitažlivý, vtipný, neúplatný hromotluk. Až budeme mít takový dlouho hrdinu, můžeme začít brát k policii jenom ty nejlepší z nejlepších. Ale až budeme... Pane majore, hlásím se k závěrečným zkouškám. To je dost, že jdeš, chlape. Už na tebe čekám. A kde jsou ostatní? Vždyť jste byli v kurzu 4. Znáte moji slabinu. Neodborná manipulace se střelnou zbraní. O tak jestli je to jediná tvoje slabina, s tím se dá u policie celkem slušně sloužit. No, tak dobře. Tak když už jsi tady, tak si tě tady rovnou vyzkouším, když už se nám prostřílel do finále. Pane majore, začneme ulicí, tam mi moc nejde, tak ať to mám rychle za sebou. Dobře, tak ulice. Máš to otevřený. Nevím, jakého ptáčka si chtěl zatýkat. Úroveň těch žáků strašná, víte. Co jsi to říkal, ulice? Ulice. Dobře, jak jistě víš, snažíme se postupně, i když zatím marně, vytlačit z ulic takové ty nestydaté, víš, který jak postávají nám u těch silnic a sami se nabízejí, no, a ohrožují nám tím, co? Dopravu. No to taky, někdy, když nám nějak moc lezou do těch silnic, ale hlavně nám ohrožují morálku našich pracujících. Občanské společnosti. Protože občané se nemohou zdržovat, pracující, protože nemůžou zůstat někde, musí být včas u píchaček. Proto musí v továrnách, proto musí být naše akce prostě rychlé a nečekané, protože ty holky mají většinou velice vyvinutý, co? Čich na policajty. Ano, proto naše akce musí být předem utajené a následně rychle provedené. Právně? Rychle, tak rychle, že se ty holky nestačí ani co?
No, Ani, co? Já se ptal první, Ani, co? Margot, vejslech ti jde, ale čověče. Ale teďka tě zkouším z ulice, rozumíš? Takže budeme brát ulici. Ani uprdnout, pane major. Ale jo, koukám, že jsi drsnej chlapík. Takový mi právě potřebujeme u policie. Dobře. Dejte mi bankovní přepadení. V tom jsem fakt dobrý. Fakt. Mě chválili. Jenomže ulice je základ. Ulice, tam my ty chlapy potřebujeme nejvíc. Na ulici. Rozumíš? Ale kde je furt brát? Tady je každá rada. Co? Rada... Dvacátko. Rada drahá. Každá rada drahá, jsem myslel. Koukám, že policejní dějepis ti docela jde, co? Jde, pane majore, vy jste patrně nečet mou diplomku. Slavné postavy české policie od rady 20 po majora Zemana. No, u tohle ty jsi skončil? Ano. Tak to jsem nečet, ale už z názvu vidím, člověče, ty vlastně nesplňuješ hlavní podmínku přijetí k policii. Samozřejmě, protože my smíme brát, pokud to nečet, jenom lidi, jak oni to říkají, nezatížené minulostí. Rozumíš? Rozumím, ale to byste museli brát jenom pětiletý kluky. Protože to my jsme tak nějak zatížený všichni. O, dobře. Tak co jsi to říkal, že tě jde nejlíp? Bankovní už... přepadení. Bankovní to jsem přepadení. Byl dobrý. Dobře, děvčata, která jste na bankovní přepadení určený, pojďte jako za přepážku. Tak. Vy víte moc dobře, co máte dělat při těch závěrečných zkouškách. Tak peníze připravte. A teď jsem opravdu, to je jako bankovní přepadení, ty je jako tady hlídáš, ale jsem na tebe teďka velice zvědavý, jak si budeš počínat. No, koukám. Pěkný balík. Jako stvořený pro přepadení. Děvčata. Ještě, že mě tady máte. Nikdo ani hnout! Teda, pane majore, vy vypadáte. Vy máte prdu, teda. Řekl jsem nehejbat! Já se nehejbu. Hejbeš hubou, to vidím, ne? Prachy sem! Teda, pane majore, to je tak věrohodný přepadení. Vy jste to musel už někdy dělat. Ale pochop tu situaci, jsem lupič. Přepad jsem tady bankovní úřednice. Chápeš to? Co bys si udělal? Znásilnil bych je napřed. Teda, jak na vašem místě, kdybych byl. Na vašem místě. Ale předtím bych udělal, jak jste mě učil, tak bych provedl to rychlé nasazení. Ale ty tomu nerozumíš, ne jako já. Ty, co bys teďka udělal? To je bankovní přepadení, tak musíš něco dělat, musíš mě přeci sejmout, ne? Dělej! Co děláš? Snímám otisky prstů. Ale ne takhle se... Ježíš. Už se můžem hejbat. Ale hejbejte se, nebo se nehejbejte, pojď musíme počkat rokovat, on ten případ nevyřeší, mě tady umotlal celýho. Ještě dříve, než přistoupím k řešení případu a zjednám nápravu, je třeba zvážit, co je to přiměřená obrana, co je to přiměřený útok. Zatím totiž není tak docela jasné, zda občan přišel do banky krást, anebo vybírat z knížky. Posuzování celé akce zkreslují sdělovací prostředky, které se snaží celý případ spolitizovat a tvrdí, že přepadení banky je snad jediný způsob, jak lze financovat politické strany. Jo, jistě. Moment. Haló? Ministerstvo? Hlásím, že jsem přijal dalšího člověka. Což je hodnocení? Neschopnej, blbej, ale ukecanej. Ano, pane ministře, ideální tiskový mluvčí. Ano. Sláva! Jsem přijat! Na moment. Ještě než bude přijat, mám poslední, ale kontrolní závěrečnou otázku. Co řekneš novinářům, až se tě budou ptát na úroveň přijímacích zkoušek policii? Co řekneš? To chci slyšet. No comment. Výborně, přijat. Přátelé, pokud si vzpomínám, ještě nikdy jsme v tomhletom programu neřekli o žádném umělci, že je to žijící legenda. Co je zase? Ale to se tě netýká.
ty se připrav, za chviličku tady budeš zapotřebí. Teď by to nepochybně bylo na místě. Říct, přichází žijící legenda. Víte, ale já si nejsem úplně jistý, jestli je tenhle ten výraz vůbec lichotkou. Jestli neposouvá umělce někam do minulosti, zatímco on je přítomný a neustále obdivuhodně tvůrčí. A tak ho radši uvedu velice jednoduše a všechny ty lichotivé přívlastky vy už si určitě v duchu dosadíte sami. Pan Jiří Suchý. Když měsíc rozlije světlo své po kraji a hvězdy řeknou, že čas je jít spát a tak dál a tak dál. Já to tady nebudu dneska zpívat celý, to je notoricky známý. Vy můžete takhle podkreslovat dál, to je hezký, ale já bych dneska, jestli dovolíte, abych tady nefiguroval v tomhle programu jako exponát muzea české populární hudby, tak bych spíš si dopřál něco ze současného repertoáru. Nerad zpívám na playback, poněvadž se musím strefovat do těch slabik a to není moje silná stránka, ale vidím, že tady máme živého pianistu, tak já bych... Ale když říkáte současný repertoár, že budete zpívat, to já nebudu znát. No, já mám noty. Hejte, tady mám notičky. Tohle? No. Ono to vypadalo jako bábrle. No. Pane Suchý, to byste v takovýhle notám měl nosit i mikroskop. No já bych vzal mikroskop, kdybych věděl, že jste na tom špatně s očima. No, já jsem na tom špatně s brejlema. Takže zkusme to, jo? Volně, hezky ano. Já nejsem hroch, ni moskyt, ani ptakopisk, ni vůl. Jsem člověk, tak aspoň mi to bylo řečeno. Osud mi toho poskyt, že stačilo by půl a nemohl bych mu přijít na jméno. Já na loptíž jsem býval a věčně smůlu mýval, až pak jednou z nenadání stal se div. Mě začali říkat pane, já věděl jsem, že se to stane, akorát jsem dočekal mnohem dřív. Pak místo smůly sláva mě začala v duši hřát a kde kdo říkal, že jsem kabrňák. Ale jak se to stává, já začal jsem se bát, že jednou spadnu z hůry na frňák. Zatím však byl jsem slaven, životem neunaven, já s novou chutí do dlaně si vliv. Tak bylo to osudem dané, já věděl jsem, že se to stane, akorát jsem to čekal mnohem dřív. Jak známo plynou a připitomnělej čas počne si s námi neúprosně hrát. Já začal zpívat jinou a potom čekám zas, kdy publikum se začne děsně smát. Však místo smíchu zdá se, že slyším slovo pasé, i omlouvám se za to, že jsem živ. Zas smůla mi do duše kane, já věděl jsem, že se to stane, akorát jsem to čekal mnohem dřív. Zas smůla mi do duše kane, já věděl jsem, že se to stane, akorát jsem to čekal mnohem dřív. Dobrý večer, pane Suchý, vítám vás tady u nás. Počkejte, teď mě nevítejte, teď já dostanu. Já jsem
Dostal karfio, ne karfia, karfio, ne, je. Děkuji vám. Tak, pane Suchý, vítám vás tady jednak u nás, jsme rádi, že jste přijal naše pozvání. Jenom tak na okraji se zeptám, jak jste byl spokojený tady s nájemným pianistou? To bylo něco úžasného. Spokojený? Opravdu, něco úžasného. Já jsem nečekal, že to bude takhle. A to jsem rád. Vy máte, myslím, taky nějaký řemeslníka v divadle? My máme pana Klempíře, ano. Takže tady pan Uhlíř, když mě doprovázel, mě to ani nepřišlo. Těsně vedle. No. Zajímavý, že před váma ho nikdo ještě doteďka nevyužil, víte? No. To možná ho budeme pronajímat častějc. Je to levný, prout to nežere, víte? Dobrý. Kdybych tady, přátelé, teďka měl vyjmenovávat všechny profese pana Suchého, tak by snad kvůli nám museli posunout zprávy, nebo co to jde po nás, to ani nevím. Po nás potopa. Ano, ta je skoro v každých zprávách. Ale o jedné jeho profesi, no profesi, řekněme raději zálibě, nebo výzkumné činnosti, tak. O té určitě nevíte. Pan Suchý je totiž takovým expertem přes dámské sedací partie. To je překvapení, co? Pane Suchý, řekněte, to by mě zajímalo samotného, jak jste vůbec k tomu došel, že jste začal bádat právě v těchto oblastech? No, jak? Já mám rád přírodu jako všeobecně, víte? Ano. A takže když jsem teďka vydával a sleduju ji, pozoruju ji a tak, a když jsem chtěl vydat nějakou knihu teď v poslední době, tak jsem si z té přírody vybral takový ten úsek, řekl bych, nejatraktivnější, to je ta kniha Jen pro pány se jmenuje. Ano. Ano. Kde jsem všechny ty partie nejrůznějších tvarů a tak, poněvadž to je bohatství docela zajímavé, jsem je popsal a pojmenoval jsem je takovýma kultivovanějšíma názvama, poněvadž páni, když to znáte, když se baví o těchto těch partiích, tak to je dost takový drsný, že? Ano, to je takový, tady má jak valach. Kdežto, když zná moji terminologii, tak řekne, rozkvetlá zahrada. Ano. Cítíte, jaká já to cítím, ten rozdíl, ano. V tom poezie? Ano, samozřejmě já jsem si tu knížku prostudoval. Já taky. Oba jsme si ji prostudovali. A tak víme, že jestli se nepletu, těch pojmenování tam máte celkem 9. Ano, do toho jste základních. Se vešel. Těch základních. Pak jsou možná různé kombinace. Víte, pane Suchý, možná by nebylo od věci, když se tady pořád bavíme jenom tak v teoretické rovině, mohli byste doložit výsledky svého jaksi bádání, že byste přímo pojmenoval, jak si třeba některá z přídomných děvaček by ráda věděla, na čem si sedí a že by mohla... Co, děvčata, nechcete některá vědět jako... Ano, to já můžu, to bezplatně určím, já jako pan... Jako pan Smotlacha určuje ty houby, tak já určuju zase tohle, bezplatně. Ano, nebojte se, o nic nejde, jenom, tak nechtějte, abych vyvolával. Ukaž, třeba tady vy, tak nebojte se, o nic nejde, to je, můžu vás poprosit. Nebojte se, to jenom stačí vyšpulit na pana Suchého a... A on už si poradí, že jo? A nebo ta slečna, co myslela, že vyhrála, no, tak teď byste mohla jít. Nebojte se, opravdu, pojďte, nebo co, vy jste tady v první řadě, pojďte, nebojte se, o nic nejde, pojďte ke mně, pane Suchý, už mám exemplář. No, no, možná profilem, ano. Profilem, pane profilem, Suchý, možná profilem. Tak, no, ale já takhle, já přes tu látku to nevidím, to kdybyste mohla vlastně, no, ano, tak mám počkejte. Mám to teda, jako. No, je to je typ, který shodou okolností je to shodné s oblečením té dámy. Ano. Je to typ, který jsem označil slovy blue jeans. Blue jeans. Útloboká, že jo? Tak se přímo štíle, jmenuje ano. Jedna. Ano. Já, vidíte, já bych, jaký jsem špatný odborník, já bych řekl, že je to ten typ, co vy jste nazval malá, ale naše. A. Jo, počkejte, malá, ale... No. To je taky pravda. Je to něco mezi blue... To je takový ten mezityp. Malá, ano. Ale naše. Ano. Něco mezi blue jeans a ano, malá rozhodně naše. To není česká lidová, že jo? To jsou všechny. Ano, můžete typy. Si sednout, už má s vámi pomenovanou. Ano. Tak to jenom tak, aby ano. Jsme trošku ano. Prakticky pohovořili na tohleto téma. Pane Suchý, mně se líbí, víte, že jste se pustil do téhleté vědecké práce. Osobně bych čekal, že s přibývajícími léty začnete spíš mapovat život mravenců nebo tak něco. Ale myslím si, že ten směr je správný, tak se rovnou zeptám, co nám chystáte v tomto oboru ještě zmapovat? Já už nic, já mám všecko zmapovaný. To není první kniha z tohohle oboru. Předtím jsem vydal třeba větší lexikon pro zamilované. Ano, znám ten lexikon, znáte, samozřejmě. To je příručka, ta je blízká k tomuhle tomu tématu. To je taková příručka pro zamilované. Jsou většinou neskušení zamilovaní, poněvadž jsou mladí. A já už nějaké zkušenosti mám, tak jsem napsal lexikonek. Tam jsou podle ABCD seřazena hesla.
Je to v kapesního formátu, takže ten zamilovaný to může mít v kapse u sebe a když dojde k nějaký věci a on neví, tak se podívat. Přečte si a už to je. Takže zamilovaný to může mít v kapse, poněvadž je to malý, zamilovaná to může mít v kabelce. No někdy zamilovaný taky v kabelce, ale to jsou spíš takový ty extra případy. Ano. No. Vy to nosíte kde? Já to nosím v kapse. V kapse, ano. Já si to pak dám do kabelky, kdybyste dovolili. Ale když už to máte u sebe, možná, že by neškodilo, jistě je tady řada zamilovaných, že by jsme nějaký namátkou, nějaký heslo, že byste nám ocitoval. No klidně, tak řekněte si písmeno, třeba Č. Jo? Dobře, tak mě najděte třeba něco od Č. Pardon, od čeho? Č se. Č, jo, pardon, Č, ano. Č. Tak Č, od Č tady mám to čáp, že jo, to je pro dětě. Čistota třeba, to je takový jakoby nevinný heslo. Ano. Čistota tělesná svědčí kráse a umocňuje milencům jejich zážitky. Duševní čistota pak značí, že mysl dívenky nebo jinocha je prosta prasáren. Ano, hezký heslo. No, chcete taky nějaký heslo? Já bych, no, můžu si přát. Ano, řekněte písmeno. N, ne co? M, to by bylo třeba neslušný. N. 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 No, třeba nohy tady. Jo, tady je noha no, ženy. No, už jsme tady nějaký viděli, ano, tak může. Noha ženy má splňovat některé nároky, má být malá, může však být i větší. Lítka mají být štíhlá, i když přiznejme si pěkně, oblá lítka netřeba zatracovat. Uprostřed nohy se nachází takzvané koleno a od tohoto momentu vzhůru získává noha kvapem na objemu, ale i na působivosti. Noha pak pokračuje dále, neponechává si však svůj název. Ano. Takže takhle vypadá. Vidím, že máte všechno zmapováno. Pane Suchý, jak se tak dívám na přítomné diváky, určitě by rádi, když už oni vidí vás tady, určitě by rádi, jak si slyšeli nějaký přece jenom slavný semaforský evergreen, kdybyste dal k lepšímu a určitě by si to diváci s vámi rádi zaspívali. Vidím to na nich. Jenom co to bude? No, takhle, já jsem se zřekl dneska těch evergreenů, jestli jste si všiml, na začátku jsem hlásil, že nechci být tady jako za muzeum. Takže já bych, ať si diváci zaspívají se mnou, písničku, kterou neznají určitě, prosím, ale... A co noty, to jsou ty též noty, co jste mi dal. Ano, ale to bábrle. Na druhé straně... Na druhý, aha, dobře. Na druhé straně bábrle, to jsou... To je ekonomický, ano. Ano, takže prosím vás, je to písnička, jejíž nápěv je natolik lehk a jednoduch, že ho zvede i nejprostší z přítomných. Jo? Takže všichni. Ano. A navíc, a co se slov týče, tak já tady budu ve funkci předzpěváka a vy budete prostě opakovat po mně to, co budu zpívat já. Takže si můžeme zaspívat z Brusu novou písničku, nezpívat z Brusu starou, když můžeme si zaspívat z Brusu novou. Ano. Takže se připravte a budeme zpívat. A kdyby tak moje, kdyby tak moje tělo chtělo, proměniti se v sokola, zaručeně by odletělo, tam odkud láska zavolá. Zavolá. A kdyby tak moje, kdyby tak moje tělo chtělo, proměniti se ve sluku, požádati by o odletělo, za sínou sluku, o ruku. Kdyby tak moje, tělo chtělo, státi se na čas, poštolkou, zaručeně by, odletělo, za modrý hory, za holkou, kdyby tak moje tělo chtělo proměniti se v koňadru
zatouží ti pak, zatouží ti pak, jistě by chtělo, jistě by chtělo, tak jako ruka, tak jako ruka, po oňadru, po oňadru, a kdyby tak moje, kdyby tak moje, tělo chtělo, tělo chtělo, proměniti se, proměniti se, v sokola, sokola, zaručeně by, zaručeně by, odletělo, odletělo, a tak je to furt, a tak je to furt, dokola, dokola, a tak je to furt, a tak je to furt, a tak je to furt, tak je to furt dokola teď, jo. To je jako když jste, taková ta gramofonová deska, ta drážka, když jste zavrhne a teď to tam pořád jezdí kolem dokola, tak dlouho, dokud se nenajde někdo, kdo svrkne do té přenosky a pak se teprve může píseň zdárně dokončit. A tak je to furt. Pan Jiří Suchý. Pane Suchý, jak na ně koukám, vypadáte, že už by chtěli do konce programu jenom zpívat. Vypadá to tak, že byste si ještě něco chtěli zaspívat, že jo? Já nevím. A chtěli byste si zaspívat se mnou nebo sami? S váma říkali. No, jo, tak, tak zkusme třeba... Tady říkají starou prej nějakou. To nepotřebuje ty. To nepotřebuje. Bouřku. Tak. To umím. Naraž si bouřku ještě více do čela, jen bouřku ještě více do čela, aby ti vrázka z čela, z čela zmizela. Věř mi, že láska vrázky vždycky nadělá. Yeah. Láska vrásky vždycky nadělá. A odbarví ti černý lásky do běla. A teď jedna sloka pro ty, co neznají slova. Má, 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 má. Nešťastná láska vrásky vždycky nadělá. Je láska vrásky vždycky nadělá. A tak si naraž bouřku do čela. A tak si naraž. Pan Jiří Suchý.
Přátelé, na našich divadelních scénách se už úspěšně zahnízdilo několik slavných světových titulů. Ale my se ptáme, proč to nejde taky v obráceně? Víte, kdy už se konečně naopak na Broadwayi zahnízdí nějaký ryze český kus s ryze českou tématikou? Klid? Naštěstí máme jeden takovej. Náš z Bruslu nový muzikál Jan Hus Superstar. Koukám, že už název je dobrý, co? Tento muzikál se nepochybně stane šlágrem letošní divadelní sezony. Víte, problémy byly trošičku s obsazením hlavní role, protože na to my si netroufáme, to chce přece jenom někoho zkušeného. Poptávali jsme se proto po našich divadlech, kdo z našich herců už hrál v divadle Husa. Ergo, to je nedorozumění! Slyšíte? Nakonec jsme ho našli, pozvali, přivedli a on je tady. Pan Miroslav Donutil. Já nevím, co to je. To je naprostý nedorozumění. Naprostý nedorozumění. Vy jste mě nenechali domluvit. Já jsem totiž hrál v divadle Husa, ale na provázku. No tak si ho teď zkusíte pro změnu na ohničku, no. Ale ne, to divadlo se tak jmenovalo. To se jmenovalo divadlo Husa na provázku. Aha. Potom se ta Husa z názvu vypustila. A proč? Proč? No, protože tam lidi na plakátech připisovali K, no já nevím, proč, že jo. Já už vím teďka, no, proč, ale tak to na nějaký já čas... Já taky! No prosím, i zbrojnož pochopil. Tak se to nějaký čas jmenovalo divadlo na provázku a potom se tam ta Husa zase vrátila, no. Ale to bylo v Brně. Já už jsem teď, jestli dovolíte, členem činohry Národního divadla a já už teď nemohu zlehčovat postavu Husa v nějakém vašem pochybném kabaretu. Počkejte, a co pak vy tam nehrajete v Národním Husa? No co, absolutně vyloučeno. Tam hry s otevřeným ohněm jsou kategoricky zakázány. To vy nevíte? Navíc národ by se už asi těžko dneska na nové složil. Ale teď taková hra přece už existuje. Ano, to napsal Till. Ulenspiegel? Ulenspiegel. Josef Kajetán. Jenomže to je seriózní drama, čehož vy asi tady těžko dosáhnete, že jo? To se těžko dá předpokládat. Navíc odstupem času Hus už ani není tak postava, jako spíš téma. Já vám to řeknu, pánové, mezi šesti ušima. Doufám, že to budete slyšet. To je takřka nehratelné z hereckého hlediska. Nehratelné. No. I pro personál Zlaté kapličky? No jistě! Jak by řekl klasik, že jo? To je totiž tak kladná postava, že s tím se prakticky nedá nic dělat. No, právě. Že je tak kladná, tak my se jí pokusíme tak trochu zličtit, víte? Aby se prostě ta postava hrát dala i dneska. Moment, jak zličtit? No, hlejte se takhle. Byl to přece jenom, když to vememe kolem a kolem, člověk z masa a kostí jako každý jiný. Ano. A mohl mít tudíž teoreticky i nějaké ty třeba nedostatky, řekněme i slabůstky, možná i hříšky, které před námi doteďka historici tajili. Ježíš, to zas bude dopisu. Klid. Pojďte si vzít rovnou tu klíčovou scénu, kdy je Hus před tím koncilem. Jo, pojďme si. Děvčata, pojďte některá. Pojďte, která jste určená. Ale ne, potřebujeme nějakou tu nejhubenější. Hubenou potřebujeme. No, tebe, pojď. Tak, my si upravíme jenom scénu, vydržte, jenom takhle se tady někam postav. Tak, jo. Jde o to, aby hned od pohledu bylo jasný, že místo konání je kostnice, jo. Tak. Moment. Přiveďte Husa. No, moment, no, vy jste mě neřekli ještě, jakou slabůstku, jaký hříšek. Je to jedno. Já například kouřím, no. Já bohužel taky, zapálíte mě, prosím. No to se chystám právě. Ne, tak kouřit ne. Ne to, tak. Tak prosím vás. Mělujte se. A slabůstka, no. Nebyl on tak trochu... Teda s prominutím, jo? Nebyl on tak trochu třeba na ženský? Jo, tak tady vám, pánové, asi uniká jedna málo známá historická skutečnost. On se totiž v té kostnici ubytoval u jedný ženský, ale toho hned v zápětí udala. Aha, takže nebyl na ženský. No, tak mě prosím vás vysvětlete, co se tady vlastně po mně chce, já tomu nerozumím. Kacíř si a zůstaneš?
Pokud neodvoláš bludy své, jenž vedou k věčné zátratě. Jen lstí a úskokem mě chcete přemoci a zdání práva v sobě zachovati. Já však nepoddám se na takové důkazy a neodvolám. Mlčka, cíři! Hezký! Meč uhlíři! Pane, já vám říkám, to je nehratelný, to je nehratelný, no. I když, teď když nad tím tak uvažuju, to měl docela úspěch s tím gestem, když nad tím tak uvažuju, to by možná byla cesta, když navrhujete, že s tím chcete do světa, že by se do toho děje zamíchali slavné české postavy. Já, jestli jste začal se mnou, tak děkuji pěkně. Ne, vy jste mě ukradený, ale tam spíš jde o to připomenout skutečné duchovní pilíře malého národa v srdci Evropy. Pozor, bude umění. Poněvadž tě církev svatá viní být kacířem, my podle moci od Boha nám dané usuzujem, že ten těžký hřích svůj umí ti máš, proto budeš upálen na hranici. O můj spasiteli, tělo moje klesne plamenem. Ne, to je blbost, to ne, pane, to se nedá. Pojďte to hrát současně, když už teda, pojďte současně. Současně to je furt stejný, tak platí, prostě budeš upálený a hotovo, tak no. Tak já ti to teda neradím, to ti říkám, Zikmunde, to ti nedoporučuju, ty liško, ryšavá jedna. Já ty kluky znám, to ti říkám, to jsou takový kalibři, ti sem přijdou, děti, takový čurmes tady, se nebudeš stačí divit, rozumíš, ti sem přijdou, ti jsou schopni všeho, ti budou klidně i bojovat, když mě upálíš, to ti říkám. Klid. Já se těch tvých kluků nebojím. Počkám si na ně u Lipan. U Lipan, já jediný, co jsem schopen pro tebe udělat, promluvit s nimi, uklidnit je. Máš tady telefon, půjč mě telefon, já jim zavolám. Telefon tady máme naštěstí, no. Co to je za blbost, to nemá dráty. Jo, on je středověk, já jsem zapomněl, jo. Znáš volačku do Trocnova? Neznám. Kostnice tamhle, kostnice zná volačku. Kolik? 00. 42. 0361. 0361. 981. 9, to je dlouhá volačka, 981. Pustu, pohlíři. Haló, Trocnov? Dejte mi Žižku, prosím vás, ano. To jsi ty, Honzo? Nazdar, Honzo! No, tady je Honza. No, kerej asi. No, ty Honzo, já ti volám z Kostnice. To bys nevěřil, jak je to tady pěkný. No, Honzo, prosím tě, tak zatím to vypadá, že oni mě asi upálej, čověče. No, Honzo, ne, prosím, uklidni se. Honzo, neuklidni se, klid, Honzo, klid. Já jsem vám to říkal, že on se bude rozčilovat, říkal jsem vám to. Honzo, uklidni se, hlavně řekni, prosím tě, klukům, ať potom nedělají nějaký zbytečný excesy, jo? Já to vím, že jsi na ně přísnej, to víš, že jo. No já taky vím, že čas od času dovedeš přimhouřit oko, no. Promiň, Honzo, já jsem to tak nemyslel. Ne, no samozřejmě mě znáš, no. Ty, Honziku, poslouchej, mě ti tak napadá, člověče, víš, kdybych já jim tady slíbil, že ty potom nebudeš válčit, oni by mě možná neupálili. Co ty na to, Honzo? Že bychom to potom společně mohli oslavit, co? Zkrať to! Uvědom si, že to je mezistátní hovor. Aby jsme pak s tebou nemuseli spálit i telefonní účet. Ježíš, to zas bude dopisu! Uvále. Poslední rozmluva s přítelem. No, dobře. Ty, Honziku, prosím tě, mě ti napadá, že bychom to potom mohli oslavit u kalicha, co říkáš? To je nápad, viď? No. Honzo, a blokni tam nějaký větší stůl, jo, kdyby přišli ještě nějaký další, třeba, co já vím, Švejk, nebo Zátopek, Havel, Lendl, nezapomněl jsem náhodou nějakého slavného Čecha? Ať objedná celou hospodu, kdyby přišel celý gen, ať se tam vejdou. Jo. Ty tak, Honzo,
prosím tě, blokni to celý, jo. Oni říkají, jo, drž se, jo, teda drž to, jo. Já musím končit, on Zikmund nemá na telefon, no. Víš. Jo. Tak dobře, tak zařiď tu rezervaci, Honzo, cože? Co na kdy? No tak uvažuj taky trochu sám, prosím tě, co já vím, na kdy? No já bych to viděl tak na 6. července, no. To už bude teplo, ne? Co? No jo, to zase bude dopisu, viď? No. No jo. Tak Honziku, prosím tě, já musím končit, no. To nevím, já se zeptám, jestli přijdeš taky ke kalichu, Zikmunde se ptá. No já nevím ještě. Říká, že jo, Honzo. Jo, nevím, jestli i s Hanzelkou přijdou. Jo, Honzo, měj se a drž to, prosím tě, až do odvolání, jo? Takže odvoláš? To jsem neřekl. Ale měl by ses už konečně vyjádřit, jsi kacíř. Pravda, nejsem svatý. I když teda papež tu a tam řekne, že mě prohlásí za svatého, ale zatím se to nějak nejí bez místa, já nevím. Taky co člověk po něm může čekat, že jo, co člověk po něm může chtít, je to Polák, že jo? Takže co s tím... To zase bude dopis. Helgot, já si myslím, že takhle by se to dalo hrát, teda říkám tady, ne někde jinde, jo? Ale tady by se to tak dalo hrát, ale vy jste říkali, že muzikál, ne? Jestli se nepletu, no, říkali muzikál, že z toho chtějí dělat, no, že jo? Ale já jsem neslyšel žádnou písničku. No tak, no muzika ještě není komplet, jo? Zatím mám takovej kuplet zbrojnošů, no, který zpívají při tvým zatýkání. No. A to je... Tak jsme ho drapli v betlémské kapli, tak jsme ho drapli v betlémské kapli, tak jsme ho drapli v betlémské kapli, tak jsme ho drapli v betlémské kapli. No to je hezký, že? No. To je dobrý, to je to úplná blbost, ale... No jistě, no, tam nikdo přece toho husa nezatknul, to není pravda. Nezačínej zase s tou svojí pravdou. Ty furt pravda. Pojď sem si stoupni. Co to je? A řekni přede všema. Lež a nenávist vítězí, stejně to bude jednou pravda. Prosím vás, je tady aspoň někdo normální, já už se v tom vůbec nevyznám, ustup pohlíží. Slečno, vy jste taková, připadáte mně celkem normální, nezlobte se, že vám to tak upřímně říkám. Hezká jste celá, od hlavy až k patě, a teď jste tady za kostnici, není vám to divný? Nepřipadá vám to co lejtka třeba? Já když se na vás dívám, mě se úplně zapalujou lejtka. To vás bude dopisu. Co bude dopisu? Teď ještě ty dopisy přijdou, víte, to tak. Prosím vás, pojďte na finále pojďte. Nezlobte se, snad někdy později, já teď já jsem postoupil do finále. Finále, chceme slyšet. No tak já to skončím, no. To nemá význam, tohleto. Pravda. I když, teda ne vždycky a ne všude, to, s tím se musí počítat. To záleží na historických okolnostech, na souvislostech. Že... Zkrať to, ať se pak ten výrok dobře pamatuje. Pravda vítězí. Zas bude dopisu. Miroslav Donutil. Děkujeme. Přátelé, víte, vždycky, když se nám takhle zvolna program chýlí ke konci, tak si klademe otázku, jestli vůbec přinesl něco nového. Jo? Nějaké ponaučení, nebo dokonce morální apel, nebo tak něco. Kdybych to měl shrnout, tak po dnešku víme, že máme hodně loterií, málo policajtů a že přijde hodně dopisů. To zas bude dopisů. No ale v těch dopisech my si naštěstí čteme docela rádi, takže se mějte hezky a budeme se... A co ukázka? Cože? No co ukázka, já to studuju a najednou to nebude. Ježiš, na to já jsem zapomněl, pardon. Ne, přátelé, takhle, víte, my jsme si všimli, že některé seriózní cyklické pořady končí vždycky nějakou ukázkou z dílu příštího. A protože i my jsme takovej cyklický pořad, i když nevím, jestli seriózní, ale rozhodli jsme se dneska skončit právě jednou takovou ukázkou. Prosím. Mám se přiznat, nepřiznat, přiznat.
Tak to byla krátká ukázka z našeho hororu ze současnosti, daňové přiznání.